Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na Harley-Davidson Premium Night v Rokopeře. Přichází Martin Heřmanský, šéf zastoupení Harley-Davidson pro střední a východní Evropu. Dobrý večer, ahoj. Čau. Ahoj. Čau. Vítejte na Harley Davidson Premium Night. Vítejte v Rokopeře Praha. Já jsem moc rád, že jsme se tu sešli v takovém počtu a doufám, že jsme tu všichni. Teda až na Bratislavu, která ještě jede. Ale co Prešov, je tady Harley Davidson Premium. No zpráva, kraj na zuby ty. Ano! 2013 je pro Harley Davidson super rok. Letos je to 110 let od doby, kdy Arthur Davidson a jeho parťák William Harley připevnili dnes již legendární kůně o rozměrech 8 metrů čtverečních spalovací motor na jízdní kolo. A tak vlastně vznikl první motocykl Harley Davidson. A následně firma Harley Davidson Motor Company. Letos je to také 101 let od doby, kdy tato firma